Ahoj, dnes tu máme batoh Assault 2 od firmy Max Fuchs. Batoh má objem 40 litrů, hmotnost je zhruba 1,4 kg a vyroben je z polyesteru s PVC zátěrem. Podíváme se nejprve na záda. Ramenní popruhy jsou jednoduché, šité rovně, jsou polstrované, ovšem bez síťoviny na spodní straně. Máme zde kovové D-kroužky, dále dvě očka, které můžete provléct třeba karabinu. Je zde také jednoduchý hrudní popruh, který je možné z batohu odejmout. A popruhy jsou opatřené fastech třeskami, takže pokud potřebujete batoh rychle schodit zezad, můžete je rozepnout. A batoh je dole. Bederák je také jednoduchý, nepolstrovaný, zapínaný fastex přeskou. Pak, když byste ji nechtěli používat, dá se jednoduše vymotat z batohu a dát stranou. Záda jsou polstrovaná prakticky po celé ploše pomocí 3D síťoviny. V zádech je plochá přihrádka, kterou můžete použít třeba pro hydratační vak. Vejde se maximálně 2-litrový. Pokud byste použili objemnější, už bude vyčuhovat nad lem tohoto uzávěru se suchým zipem. Jak vidíte, hadice je pouze vyvedená bokem mimo suchý zip. Nemáme zde žádný oddělený otvor pro vyvedení a na ramení popruhu je uchycena pouze do hrudního popruhu. V horní části klasické přenášecí madlo. Po stranách madla dva otvory uzavírané suchým zipem, třeba pro vyvedení kabelů nebo antény radiostanice. Na bocích máme modulární vazbu, standardu PALS nebo chcete-li MOLE pro připevnění dalšího vybavení nebo sumek. Také tu máme po dvojici kompresních popruhů. V přední části další modulární vazba, kterou můžete využít krom i zmíněných sumek třeba na uchycení propisky nebo nože. Pakliže to konkrétní typ pouzdra umožňuje. Modulární vazbu máme také na dně batohu, takže můžete sem provléknout třeba ústrojové řemínky a zafixovat karimatku nebo spacák. Tak, přední stranu batohu zabírají dvě vnější kapsy, horní o něco menší. Mám zde pár drobností, tablety na čištění vody, čokoláda, buzola, termoska, velký poznámkový blok. Uvnitř není žádné členění, věci tam jsou na volno. Spodní kapsa je o něco větší, uzavíraná opět vůsestným zipem a tady mám turniketové škrtidlo, velkou lékárničku a americkou litrovou čutoru. Opět bez organizéru. Vstup do hlavní komory opět vůsestným zipem, který je krytý legou. Máme zde jednak britský thermal smog a dvě středně velké plechové muniční bedny. Jediné členění na vnitřní straně představuje tato síťovaná kapsa uzavíraná zipem. Já zde mám pouze malý poznámkový blok. Jak jste sami viděli, jedná se o batoh jednoduchý a poměrně objemný. Tolik tedy Assault 2 od firmy Max Fuchs a někdy příště. Ahoj.